Ahoj lidi, to je Pepan12 a právě teď dělám Charlie Challenge. No, viděl jsem to u Stejka a fakt mu to fungovalo. Tady fakt jako nemám žádný provázky, tady to můžu pobouchat. Díváme se ještě spodu. Tady jako fakt nic není, prostě fakt nic. A u Stejka to fakt fungovalo, že jsem si tam taky pobouchal a tam taky udělal. A nevím, jestli tady mají být ty svíčka, zkusím zasnout. A já nevím asi, jestli to není tím světlem. No, to nebude vůbec vidět. Takže zkusíme to. A nebo to světlo dáme trošku do chodby. Ne, to tam nejde, Tak. no. Charlie, seš tady. Vose? To se hýblo? Já mám pocit, že jo, člověče. Já mám taky pocit. A najest se tohle. Úplně mi běhá mráz po zádech. To se fakt hýblo. To se trošku hýblo. On fakt existuje. No, úplně mi běhá mráz po zádech. Nekašlej, ale... Jako já tu fakt nic nemám. A to se fakt To se fakt hýbe. Já si jako dám ruce tak, že tam fakt nic nemám. Jako tady fakt nic není, vůbec nic, žádný magnetky, nic. A ty tušky, to už jako mám od minulého roku. Takže Charlie, doopravdy seš tady. To se fakt hýbe. Teď se to heblo. Najest. Diváci, to se fakt hýbe. Tohle video musím updateovat co nejdřív. Diváci, takže to se fakt hýbe. On existuje. Já to tušky měl úplně rovně. Ale to se fakt hýbe. Takže Charlie, zabiješ mě? A to se fakt otáčí. Úplně. To je trošku najist, takže on mě zabije. Mám strach, ne. A to snad úplně nejrovnější. Teď je úplně nejrovnější. Ty to nemůžeš to hýbat s tím, když tím duch nebo někdo... Charlie, doopravdy seš tady. Zase se to hýblo. Jo no. Hýblo se to na nohu, takže tady není. Tak. My fakt tady nic nemáme, já se dám ruce takto, že tady nic nemá, tady se pobouchám, prostě tady fakt nic není. Charlie.